Ahoj, já jsem Jakub Trpiš a dneska jsem si pro vás připravil jednoduchou techniku, jak být v životě šťastnější. Takže o to tady vlastně jde, abychom byli v životě co nejspokojenější. Všichni bychom měli být co nejšťastnější. A akorát nám v tom často brání naše nízké sebevědomí. Co je nejdůležitější si uvědomit, je, že my máme pocit, že je všechno pevně dané. Přitom i poslední vědecké poznatky dokazují, že vesmír a všechna hmota nebo všechno, co vidíme, jsou miliardy kmitajících atomů a to, že považujeme stůl nebo sklenici za něco pevného, je jenom nějaká dohoda, kterou jsme přijali nebo nějakým způsobem akceptovali a tak to je vlastně úplně se vším. Další důležitá věc, kterou je třeba si uvědomit, že klíčem ke změně jsou emoce. Ta změna je vlastně velmi jednoduchá. Je důležité se pro něco rozhodnout a pak tu myšlenku dál rozvíjet. Jenže samotná myšlenka sama o sobě nemá takovou moc, jako ta emoce, s kterou přichází. Takže je důležité tu myšlenku podpořit co nejvíce pozitivními emocemi, pokorou, láskou a vděčností a potom to funguje jaksi samo. Problém je, jsou ty negativní emoce. Takže když na něco myslíme a máme negativní emoce, tak to má tu stejnou energii a akurát naše mysl nerozlišuje, jestli to aktuálně chceme nebo nechceme. To znamená, že pokud na něco myslíte a říkáte si, to se mi nesmí stát, to nechci, tak ten vesmír to nerozlišuje. On vám dá přesně to, na co myslíte. A proto je tak důležité vyřešit pocit viny, a různé citové rány emoční, které máme z dětství anebo od bývalých partnerů. Já jsem to zažil taky v minulosti už mockrát, třeba jsem zdědil po mamce, protože moje mamka vždycky říkala, já jsem trpišová, tak musím v životě trpět a já jsem to po ní tak trochu zdědil a dlouho mi trvalo, než jsem to překonal, protože racionálně jsem věděl, že si zasloužím být šťastný, ale emočně to chvíli trvalo. Nicméně se dá na tom pracovat. V skutečnosti to je mnohem jednodušší, než si někdo může myslet, protože tím naším přirozeným nastavením je být šťastný. Jo, to je prostě tou naší největší přirozeností, takže v podstatě stačí jenom nestat tomu štěstí v cestě a nestrážet sám sebe a nechat v podstatě tu duši a ten vesmír pracovat. A dá se tím změnit spoustu věcí, i třeba to, že máme pocit, že něco je náš úděl, že si myslíme, že něco máme tak mít opravdu celý život. Není to tak, to může být prostě jenom fáze. To znamená, že pokud něco řešíte už dlouhou dobu, tak můžete často už myslet na to, že je to do konce života, ale není. Je to prostě životní fáze, a která se dá změnit a můžete potom začít úplně jinou životní fázi, úplně jinou cestu. Takže není to, neexistuje nic jako úděl, nic jako co bychom měli mít do konce života. To je moc důležité si uvědomit a hlavně je procítit. Co se týká toho, jak to jednoduše změnit, tak jde o to, kdykoliv nás napadne nějaká negativní myšlenka, něco špatného nebo něco, že si nezasloužíme, tak to vyměnit za pozitivní myšlenku. Ze začátku se budete trochu nutit, ale je to o tom přenastavení té mysli a když třeba je to stejné jako s jídelníčkem, když začínáte jíst nové jídlo, tak vám ze začátku prostě nechutná a po čase si prostě už ho nemůžete vynachválit. Co se týká těch myšlenek, tak to funguje jako, představte si to jako zahrádku, kterou každý den proplevete a ten plevel, to jsou ty negativní myšlenky a necháte v té zahradě jenom to, co tam chcete. To znamená nějaké okrasné stromy, květiny, to, co prostě se vám líbí, ty pozitivní myšlenky, tak necháte. Celá ta naše mysl vlastně funguje, je obrovský systém víry, kde jsou prostě tisíce myšlenek, tisíce přesvědčení, které máme, věci, které často si myslíme, že jsou pevně dané a jak jsme si řekli na začátku, tak to tak není. Věci, které jsme zdědili po rodičích, všechno tady to se prostě dá nějakým způsobem jak spolu propletené, takže když měníte jednu myšlenku, začnou se měnit další a další, takže stačí opravdu každý den plevat, vyměnit pár negativních myšlenek za pozitivní. Takhle vlastně můžete velice rychle změnit svůj život k lepšímu. Důležité to je opravdu procítit, dát tam do toho tu vděčnost, tu lásku a tím tu emoci ještě více posílíte a budete prostě se cítit hned šťastnější a za pár týdnů bude váš život vypadat úplně jinak. A takhle vlastně velice rychle dosáhnete velké životní změny, budete se cítit šťastnější a spokojnější a stojí to vlastně jenom pár minut času denně. Moc děkuji za pozornost, děkuji za to, že jste se mnou a že společně měníme svět k lepšímu.